přijít na nové části mistrovství České republiky ve společných skladbách pro rok 2010. V této části uvidíme závodnice a jejich skladby ve dvou kategoriích, a to Naděje mladší a Naděje seniory. SKM je mají České Budějovice, Teje Česká Brno, Teje Sokol Praha 7, SKM je Pavel Třebíč, Teje Jižní město Chodov, vyhlášení výsledků mistrovství České republiky ve společných skladbách kategorii seniore. Více boj. Tedy první místo a titul mistryň České republiky v mistrovské třídě ve více boji, tedy obruče plus skladba 3 stuhy a 2 švihadla, se stává a zlaté medaile získává SKMG Baber Třebíč. Druhé místo a stříbrné medaile získali závodnice Teje Jižní město Chodov. A poprosíme trenéry paní Ivanu Holou a pana Luďka Vidláka. Bronzové medaile získávají závodnice Teje Sokola Praha 7. Bronzové medaile předává technická ředitelka Iva Otálahová. Prosíme i paní trenérku Hanu Zelinderovou. Čtvrté
Čtvrté místo získali závodnice SK MG Maj České Budějovice. Páté místo, to je Tesla Brno. Šesté místo ASPV Brno.